Přeji vám pěkné sobotní ráno. Nacházíme se teď v tuto dobu nad Zlínem, trošku z jiné strany. A já jsem si vybral tady vyfocení tady tu kapličku. Ne z toho důvodu, že by mě nějak oslovila, ale spíš, že v pozadí by mělo za chvilku vycházet slunko. Ale protože je hodně mraku, tak asi se slunka nedočkáme. Ale před chvilkou tam bylo hodně krásná obloha, taková červená. Takže předtím, než jsem začal točit, tak jsem si nastavil foťák a udělal jsem nějakou fotku. Takže tu vám ukážu za chvilku. Úplně ze všeho nejdřív, co bych chtěl, tak bych se chtěl vlastně omluvit za to, že jsem při minulém týdnu neměl žádný příspěvek. Tenhle trend asi bude pokračovat, že v tuhle dobu, kdy už začíná docela pozdě vycházet slunko, tak se mi zkracuje doba na to, abych vlastně mohl vyběhnout ven a mohl dát nějaké fotky. Takže já se budu snažit dělat videa každý týden, ale nemusí se to podařit. Takže proto se dopředu omlouvám, když nějaký ten týden vynechám, možná i týdny vynechám, protože to bude velice těžké. Já si většinou v zimním období zaměřuju na focení spíše měst a obcí v období modré hodinky, kdy svítí světla po uliční, svítí některé baráky. Ono to v ranních hodinách je docela obtížné, protože těch domů není osvícených tak moc, památky taky nejsou většinou osvícené. Většinou se tyhle budovy osvícují večer, takže je to docela takové komplikovanější, ale uvidíme, co se bude dít. Taky bych se chtěl hodně zaměřit na časosběr, tedy timelapse. Teďkom se pokouším nebo se snažím naučit, jak postupovat, aby ten timelapse byl co nejhezčí, aby tam nebyly žádné blikance a podobně. Takže tohle teď velké úskalí, které řeším v průběhu týdne. A předpokládám, že bych mohl i nějaký ten příspěvek o timelapse udělat. Takže já teď počkám, jestli tam vyjde slunko. A pokud ne, tak se zkusím přemístit autem někde do lesa a uvidíme se tam. Ještě předtím, než přejdu na další část videa, tak je pravděpodobné, že budu látat 2 dny dohromady, sobotu a nedělu, pokud to půjde, a udělám vlastně video z těchto 2 dní, z celého víkendu. Takže když náhodou vidíte jiné podmínky, tak to bylo způsobené tím, že jsem jedno video udělal v sobotu a druhé video v neděli. Takže pojďme na to, uvidíme, kolik z toho stihneme dneska, protože je docela málo času. A jak jsem postupoval při focení, tak teď už je tam zamračeno, už tam ty barvy nejsou, ale můžeme si to trošku říct. Použil jsem pro bezpečí bracketing, takže 3 fotografie. Bylo ještě docela tma, takže měl jsem tam nastavený čas až 4 vteřiny, s tím, že jsem si dal trošku doleva tady tu kapličku se sochou a po pravé straně mezi stromem a tou sochou jsem měl vlastně vzadu krásně zabarvenou oblohu, která byla pěkně červená, kde by mělo i vycházet slunko, ale protože je zamračené, tak tam nevyjde, což je docela kouzelné přijít v době modré hodinky, kdy i když je zamračené, tak ty mraky prostě krásně obarví to slunko, které je za nimi. Takže velice jednoduchá fotka, nastavení tak kompozice tak, aby prostě kaplička byla na levé straně ve zlatém řezu a aby vlastně slunce, které nebo mraky, které jsou
které byly zabarvené, tak byly v té druhé části toho zlatého řezu mezi stromem a tou kapličkou. Přeji vám pěkné nedělní ráno. Přesunuli jsme se o den později. Včera už jsem nenašel žádnou kompozici, takže jsem to nechal zase na dnešek. Dneska se nacházíme v lese u Štípy. Je to tady moc pěkné. Já jsem tady byl před 14 dnama, dělal jsem tady i video, ale tím, že se mně nefungoval mikrofon, tak jsem tady to video nezveřejnil. Proto byl i ten minulý týden vlastně byla mezera. Dneska se zaměříme na focení lesa, zvláště začíná už vlastně podzim, takže nám ty listy a podobně to okolí začíná žloutnout a různě se barvit. Takže začíná to být docela zajímavé, už to není jenom taková ta zelená, která byla úplně všude, ale je to prostě barevné. Problém je v tom, že včera docela hodně pršelo a byly docela velké větry, takže nám to tady docela zlámalo větve a je tady hodně klacků a podobně větví, tak budeme muset si tu scénu trošku uklidit, aby jsme tam neměli nějaké nepotřebné klacky. To je prostě problém, který potom musím řešit v počítači, kdy tady ty nepotřebné věci, které tam ruší, tak potom musím vymazávat a ono je to docela pracné a není to jednoduché. Takže je proto lepší si tu scénu uklidit a podobně. Jak vidíte tady za mnou nebo kolem mě, tak mám první scénu. Moc se mi líbí tady ten strom nebo tady tyto dva stromy, na kterých je vlastně ten mech, takže ono to docela ta zelená vynikne. Dám si polarizák, kterým vlastně tu zelenou ještě vytáhnu. Kolem toho jsou tady popadané listy, už mají docela pěknou žlutou barvu, že to není jenom hnědá. Takže taky mi to do té kompozice docela pěkně půjde. A ty zelené listy, které tady jsou, tak většinou v postprocesu se snažím trošku dát do té červené, aby to nebyla taková ta hnusná hnědá, ale aby tam byla docela barva. Aby to prostě i pěkně sounáleželo s tou zelenou, která je tady vlastně kolem. Takže uděláme i tak trošku kontrast barvě. Líbí se mi na této kompozici, že je velice taková jednoduchá. Vůbec se mě tam nedostane vlastně nějaké bílé oblaka vzadu. Mám to krásně separované tady ty stromy. Jenom škoda, že tady není víc tady těch listí na stromech, které jsou krásně žluté jako kolem, ale to si myslím, že najdeme další fotky, další kompozice a určitě si k ním něco povíme. Tak pojďme na tu první fotku, já vám ukážu vlastně ten proces, kterým procházím při tom focení. Ale měla by to být jednoduchá fotka, tak pojďme na to. Jak můžete vidět, tak jsem si nastavil tu scénu tak, že mám tady na obou stranách vepředu tady ty dva stromy, které se mně v té scéně nejvíc líbí, protože je tam ten mech. A vlastně zatím máme další stromy, které nám doplňují tu scénu a nějak vyplňují tu lesní krajinu. Tady vidíte, že na vrchu mám takové bílé tečky. To si myslím, že není žádný problém, to se dá bez problému PC potom v postprocesu odstranit. Co budu potom muset v postprocesu udělat, takže tady zdůrazním vlastně ten střed té fotografie a tady ty boky trochu stmavím, aby to bylo docela zajímavé, protože takhle, jak je to, tak je to takové
nemoc pěkné na oko. Uvidíme, co ta fotka udělá potom v počítači. Líbila se mně, když jsem přišel, ale teďko mám trošku obavy. Jak vidíte, jak mám nastavený clonu F11, abych měl co nejvíc toho ostré. Jak vidíte, tak ISO mám na 200, tím, že kdybych to dal na ISO 100, tak mám 20 vteřin. Vím, že ten foťák si s tím dokáže poradit, s ISO 200. Mám vyzkoušené, že i ISO 800 je docela dobré, takže já možná zkusím udělat více fotografií s tím, že si to trošku odstupňu, dám první fotku ISO 200, pak 400, pak 800 a uvidíme potom v postprocesu, jaké to bude. Dobré je, že nefouká, takže by to mělo být všechno docela statické, i když je to na docela velký, dlouhý čas. Takže pojďme udělat nějaké ty fotky a zkusíme se přesunout trošku jinam. Tak, teď jsme se posunuli o kousek dál. Ta scéna je docela podobná té předchozí. Je tam docela větší problém s tím, že na vrchu se objevují takové bílé fleky z nebe, tak to se nedá nic dělat, budeme to muset buď nějak odstranit, nebo to nějak zamaskovat, aby to tam tolik nerušilo. Tohle by se dalo říct, že všechno nastavení a ostatní věci jsou úplně stejné jako v té předchozí. Jak udělám tuhle fotku, tak se půjdu podívat trošku dál a chtěl bych do té kompozice dostat více barevnosti těch listů, protože teď mi to jenom o těch kmenech těch stromů. Líbí se mi tady na této části, že tohle je část, kde jsou duby, takže je to tady listnaté všechno, ale prostě v té scéně, kterou se zatím jsem našel, tak žádné ty větve s listama nemám, takže se budu muset podívat dál a zkusíme nějakou kompozici najít. Tak pojďme na tu fotku a uvidíme. Našel jsem další zajímavou scénu. Mám tady před sebou strom, který má docela zajímavé větve, takový rozvětvený. Jak vidíte, tak mám ho tady přímo před sebou. Jediný problém je v tom, že ty větve jsou docela vysoko, že kdyby byly níž, tak by to bylo mnohem lepší. Jelikož čím je to výš, tak tím se mi tam víc dostává tady ty bílé fleky, které tam nechceme. No. Budeme si s tím muset nějak poradit potom v postprocesu. Ten strom je takový velice dominantní, takže jsem ho se snažil do té kompozice nějak dát tak, abych si zarámoval vlastně ostatními stromy ten hlavní dominantní strom. Jak vidíte, tak tady jsem se snažil do té kompozice dát i vlastně trošku toho podzimu, tady na těch listech, takže pak jsem rád, že jsem tady tu kompozici našel. Dávám to na vertikální polohu, protože když to dám do horizontální, tak já tam nedostanu dostatečné množství toho stromu. A za druhé bych vlastně i ztratil tu kompresi, kterou vlastně já tady sice mám širokouhlý 17-50, ale tím, že jsem zazumoval na 35 mm, musíme připočítat ještě crop factor, tak vlastně tím já jsem ten strom trošku přitáhnul a dostal jsem ho víc do té scény. Takže není takový maličký, kdybych použil vlastně těch 17 mm. Tak uvidíme, co s tou fotkou bude. Trošku mám tady problémy s ostřením, takže se s ním tady docela trápím.
snažím se zaostřit tak, abych to měl všechno ostré, ale tím, že nevím proč mi tady ten fotoaparát při zvýšení ISA nezesvětluje vlastně ten displej. Takže já si nemůžu ani podívat, jestli je to dostatečně ostré. Takže tady smačkám a snažím se podle té fotky to potom doostřit. Další problém, který tady nastává, je, že začíná docela foukat. Takže ty listy, které tady mám kolem, tak se hýbou. Ale já tady v tom bych ani neviděl takový úplně velký problém, jelikož že vlastně ten pohyb v tom na těch listech nebo v té scéně, tak ono to dostává do té fotografie takovou zajímavou atmosféru. Takže i když bude foukat, tak vlastně ty stromy se nehýbou, ty zůstávají statické, takže ono to bude ve výsledku docela zajímavé. Tak pojďme na tu fotku. Já to zkusím ještě nějak zaostřit a budu si s tím trochu muset pohrát, ale myslím si, že tahle fotka bude asi nejlepší z dneška. Teď si ještě ukážeme, jaký je rozdíl při použití polarizačního filtru a nepoužití. Já vám první tady ukážu, jak vlastně to vypadá, když polarizační filtr nepoužiju. Vidíte, tady dole jsou docela světlé části, je to docela nemoc příjemné a docela špatně se s tím pracuje. Pokud bychom, když použijeme polarizační filtr, otočíme ho na správné místo, tak vidíte, krásně nám tady ta zelená všude se nám zesaturovala. Odstranili jsme ty odlesky, které jsou docela nemoc pěkné, takže ta fotka je potom taková příjemnější. Protože čas postoupil a už se mi nepodařilo tady najít nějakou zajímavou kompozici a musím se vrátit k rodině, tak se budu muset rozloučit. Rozložil jsem toto video do dvou dnů, kdy včera jsem dělal fotografii v Příluku nad Zlínem, kde jsem měl krásný výhled na Zlín. Vyfotil jsem pěknou kapličku s krásným pozadím, kde vlastně mraky, i když bylo zamračené, tak byly krásně červené. A dneska jsem se zaměřil tady na lesní fotografii. Nejsem z toho úplně dneska nadšený, protože dneska je hodně zataženo. Toho světla moc nebylo, hlavně celou dobu, co jsem fotil. S tím, že je zataženo, tak vlastně sluníčku vůbec nevylezlo. A myslím si, že to dneska bude tak celý den. Takže uvidíme, doufáme, že příští týden to bude lepší. Dlouhodobá předpověď na příští týden by měla být taková, že by mělo celý den pršet a o víkendu by mělo být hezky. Takže pravděpodobně se zavítáme někde k nějakému potoku s nějakými krásnými kaskádami. Takže protože když by mělo celý den pršet, takže by mělo být hodně vody, tak to se velice dobře nabízí. Takže uvidíme, jak se rozhodneme, jak to vlastně dopadne. A budu se velice těšit příští týden. Určitě vám moc děkuju za vaši podporu, za komentáře, které mi dáváte. Pokud se vám moje videa líbí, tak mi dejte určitě palec nahoru, odběr. A já si budu snažit na vaše komentáře odpovídat častěji. A teď už pro dnešek se s vámi loučím a těším se zase někdy. Ahoj.